trenéři do škol. Právě tento záměr realizuje ve spolupráci s městskými sportovními kluby Vsetínská Radnice. O této myšlence se začalo jednat už před více jak rokem, a to v souvislosti s potřebou děti rozhýbat po lockdownech způsobených koronavirem. Jak už rozběhnutý projekt funguje v praxi, jsme natáčeli na Vsetínské základní škole Trávníky. Ty přípravy probíhaly ve spolupráci s řediteli škol a taky samozřejmě se zástupci sportovních klubů, respektive s jejich trenéry. A myslím, že v tuto chvíli se podařilo zapojit čtyři lidi, kteří jsou zkušení a vzdělání trenéři s bohatými zkušenostmi i z vrcholového sportu, za což jsme rádi a věříme, že takhle je to dobře. Ohlasy jsou výborné, jak ze strany učitelů, tak ze strany žáků. Děcka to samozřejmě baví, pokud nemají v tělocviku jenom svoje kmenové učitele, a na prvním stupni je to takové, že tam učí ti učitelé nejenom tělocvik, ale i ostatní předměty, takže pro ně je to určitě velkým přínosem, když přijde nějaký externí instruktor nebo trenér a zařazuje ty svoje pohybové aktivity a dovednosti do hodin tělesné výchovy. Dlouho jsme volili cestu, jestli začít druhým stupněm, prvním stupněm. Nakonec jsme zvolili první stupeň, kde ty děti prostě mají možnost poznat nějaké nové sporty, ukázat jim vůbec jako pohybovou aktivitu, jako takovou nějakou zábavnou formou, vtáhnout je do toho, protože nebudeme si nalhávat. Rodiče, včetně mojí generace, těm dětem prostě všechno neukázali. Za mě je to taková brána do budoucnosti a pomocná ruka těm učitelům, protože si myslím, že zvlášť dneska v té době internetové a tím, že byly samé lockdowny, děcka nebyly schopné vlastně ani neměli možnost se pořádně hýbat, tak si myslím, že je to určitě skvělá věc. My jsme za to bojovali, usilovali, aby jsme to vůbec nastartovali, ať se nám podaří se někam pohnout, a za mě to má velký úspěch, jak ze strany žáčků, tak ze strany učitelů, a rádi by kooperovali dál a určitě bych v tom chtěl pokračovat. Já si myslím, že ten lockdown nám ukázal prostě, že to, co jsme si vlastně potvrdili, že musíme prostě s těma dětma více prostě pracovat. No. Když se podíváme za mě, tak je vidět, že děti chuť mají, jenom prostě k tomu nejsou vedené. To, co jim brání v takových těch běžných sportovních aktivitách, je čas rodičů, chuť rodičů, a to všechno musíme prostě my ve sportu nahrazovat, a nám strašně moc pomůže, když tady ta aktivita se rozšíří i zpátky do škol. Jsme rádi a vidíme, že tento projekt vlastně je podporován i začíná být podporován i ze strany státu, což je strašně dobře, už to mělo být před lety. Do tohoto projektu je zapojeno asi 100 škol v celé republice a jsme strašně rádi, že tady na Vsetíně jsme vymysleli něco, co prakticky funguje i v jiných školách. Tak my jsme do konce příštího roku, protože rozpočet se zdává do příštího roku, vyčlenili 300 tisíc, takže do konce příštího roku určitě to fungovat bude a záleží jenom v podstatě na tom, jak to bude životaschopné a jestli ředitelé škol, učitelé a žáci budou chtít, aby to takto pokračovalo.